Takže čusky lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Omlouvám se, že jsem netočil a doufám, že zvuk bude dobrý, protože jsem ho zkoušel zvuka upravit docela už dlouho. Tak snad to bude fungovat. Nicméně, no a teď si jdem vybrat nějakou nabídku. Ještě jsem trošku hrál za kamerou, ale neudělal jsem, myslím, úroveň, já už se to nepamatuju. Teď jsme druhá úroveň, myslím. A takže půjdeme teďka na to, dáme si nějakou hezkou trasu. Studil jsem si ekologickou jízdu, no, tak si to musí načíst. Linz, Praha nesnáším, Vídeň, Salzburg. Docela dobrá trasa. A co tady zde v Roslavě? Já jsem ještě nikdy nejel. A do Roslavy jsem ještě nejel. Brno, Dresden, Bratislava, Linz, Bratislava, Linz, Dresden, Berlín. Já jsem si vyzkouším Berlín. A s tím to jedeme. Jo, Renault, dobrý. Tak jo, tak vezmeme to na stop. Tak, teď se nám tady načte. Jeď rychlej. Takže teďka pojedeme teda s Renaultem. Tak, startujeme Ečkem. Jo, už máme připojeno. Já si teďka musím zopakovat, protože jsou čekají. Tak jo. No, ani tolik se to zase neseká, tak to je docela dobrý. Nevím, jak to teda bude. Mimochodem na letrak bych chtěl mít, tam budu takhle na svině, protože na sobě vás nechci na to koukat. Máme to 226 km, no, bude na chviličku. Jsem za chviličku tam. Já jsem se říkal, že to už jsem asi říkal, že jsem si vylepšoval do tu ekologickou jízdu, takže benzín mám pořád, prakticky, protože skoro vůbec ho nepoužívám. A teda skoro vůbec ho nemusím tankovat, protože ho mám hodně. Teď jsme tady zpomalili nějaký Mercedes to asi. A asi si vytuním dlouhou, vylepším tak, dlouhou vzdálenost, protože tohle to jsou docela krátký a hlavně za to málo peněz. Což se mi moc nehodí, zatím si to teda nechci moc půjčovat, ale uvidíme. Takže zkusíme si vylepšit vzdálenost. Jako když jsem to hrával ještě předtím, než jsem začal točit, tak jsem jezdil hodně dlouhý vzdálenosti, několik tisíc kilometrů, třeba 2000 kilometrů. Ale to teda teďka asi nechci točit, protože já jsem zjistil takovou zajímavou věc, že jakmile jedu moc dlouho, tak mě to začne jakože, ne, nechci říct jako nebavit, protože to mě jako docela baví. Větší zatáčka, se nechci mít zase. Ale jakoby začnu ztrácet koncentraci, což je trošku blbý. Říkáme, na tohle krátkou vzdálenost celkem se to ještě dá. Zajímalo, co teda vozíme. Co se mě kamarád se mě ptal, tak pro ty, kdo z vás nevědí, tak já myslím, že F7 to je. No, tady vidíte poškození a když se převrátíte, tak Enterem zavoláte službu. Možná jsem to už aplikoval, já si to fakt nepamatuju. F5 je mapa, to můžete měnit různě F5. A F6 je... jsou informace, na to se kouknu, ale teď najdu na dálnici, protože to je důležitý. Počkej, co to... Tak počkej. Ne, to je dost brutální. Tak pojď.
dobrý, on to právě, kdybych tam ještě zatočil, tak to byla druhá strana. Tak doufám, že bude zvuk dobrý. Omlouvám se za sevíky. To je s nebem. Jako snažil jsem se to opravit, jestli ne, tak nebudu se zkusit, aby byl nový mikrofon. No, teď si můžeme kouknout na tu F6. Takže dneska vezeme masíčko od Kraviček, tak do Berlína, Eurogadis, jestli to je to jídlo. Očekávání mezi 23 a 17, tak 17 asi nestihne. Dobrý, neměl jsem si stíhat, je to dobrý. Takže to ale myslím, že v pohodě dáme. Nějaký ty peníze za to krásný dostaneme. Zbývá nám 7 hodin. Přestávku mám za dlouho, to se tady ještě neřeší, to až bude vlastně. Což doufám, bude za chviličku. A teda s 14 tisíce mám. Já si kupuju trak, jeden hodně dobrý, mám ho rád. Renault. Uvidíte konec konců, stojí 160 tisíc. A já nemám ani těch 60, natož 100. Takže asi si budu muset půjčit, což je trošku škoda, ale jestli to chci někde jako už si koupit, tak je to docela potřeba. Teda splátku moc nemusím, protože občas se to moc nehodí, takže bych si musel spočít nějakých hodně peněz, asi 200 tisíc, jestli to vůbec dávají. Já tady mám sjezd, tady jsem si. Takže, jakože tu, doufám, že aspoň trošku teďka vydělám si něco. Já myslím, že až tohle s tu jízdu dojedeme, tak bychom mohli mít i jako novou úroveň. Už jenom 143 km. Vypadá to na déšť, jo. Já nevím, prostě radši se dávají péčkem, jo, dávají se péčkem, je to dobrý. Nějak se nám bylo ale mračí, takže, a už to začalo. Tak tady můžete vidět, jak to vypadá, když počíná se tak, teď to začalo, teď to začalo. A zatím jenom takový jemný deštíček. Mně se to líbí, protože je to tak hezky jako graficky udělané, že to vypadá fakt dobře. I když teda jsou označení, kde se má, co se dá. Je teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže to bude tady. Ale mně se líbí prostě ten styl. Já dám jezdit třeba, ale musím rozsvítit si. To je dálkový. Přijde, co zase zase. To jsou dálkový. Takže teď bychom čistě teoreticky se tady mohli. Vyboural jsem se, je to dobrý, auto bylo rozkoušené. Já totiž to rád jezdím v tom středním rodejtyšní klavici, ale pravým. Ale když se převrátíte, tak máte místo a nenaboráte tam do toho plotu, protože pak se nedá skoro převrátit, obrátit. Protože občas se dá ještě obrátit. Sice jste hodně poškozený, ale dá se to ještě obrátit, takže to je docela dobrý. Skoro hodinu, si myslím. Takže to ještě to teda vyzývám. Zkusím jako jet v úplně. Můžu se to až platat, ale bude zvyšší. No je blbý, že tady nic nebude vyzývat. Já si hodím radši dál káčku, protože bude tady v úplně není nic. Jdu dobře, já jsem teďka vůbec nesledoval mapu. A naštěstí jo. To vám když tak ukážu při příští benzínce, tak už bych tady z těch právě si myslím, že musím mít. Co bych dělal.
No, ještě já bych byl někoho naboru. Bylo velmi dobře. Už jenom 81 km, to už je za humny v podstatě. Takže já jsem v šofér. Pojď! To jsou moderní trendy autíčka. To je zase srandovní, že tady nemají ty práva, tak tady neukazují značky, ale ty karosérie jsou vlastně úplně jasný vidět. To je, teda víte aspoň trošku autech, že co to je. Takže se to moc neseká, bych byl smutný. Provedený, to je docela dost povedená. Myslím, že by jako, že Češi udělají takovou, když jako třeba mafie a tak to bude. Jedeme rovně. Mám rád na to, na radost, že tady jsou ty silnice trojku. Protože v Česku a občas i někde jinde, já taky si vzpomenu, že jsou jenom dvou pruhy. Tady je to lepší, že? Protože to je normální česká dálnice. A teď se připojí další pruh. To je podle mě super, super čupy. A my nejdem, ale ani to se... Škoda. Jsem si myslel, že objevíme Berlín, a my nejdem do Berlína. A teď jsem se to vzal. Já jsem nic neviděl. Jsem si neošéfoval to obligány. To nevadí. Já se omlouvám. To je takový menší. Uvidíte to asi jako bůh. To zkusím vystřihnout. Já se trošku vyblnou. Jo! Hej, hej, jedeme do Berlína, je to super. Objevil jsem město Berlín. Ale omlouvám se ještě jednou teda. Ne, protože se mi vybila následně. Nicméně zpátky. Takže teďka jsme objevili Berlín. Duševně určitě. Duševně. Jo, už jsme tady u toho placeu. Jsme u toho placeu. Tady jste podívali, co je možná. Když on teda jde jako docela dobře, protože jde 250 sama. Já nevím, jestli je to ono. Jo, jo. Pojď, vejdeš se. Tak teď
tam mistrně zaparkujeme. Mistrně tady. Vynikající, to je vynikající, že je to vynikající, 3000, no, a nová úroveň číslo 3, nováček. Dudu. Tak jak jsem říkal, teď si asi vylepším teda to dlouhou vzdálenost. Užít. Tak jo, tak teď asi přijde místo na rozloučení. Takže vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám toto video líbilo. Označte ještě like, comment, ještě jednou vám děkuji za pozornost a já se s vámi loučím, takže čau.